Tak já jsem vám chtěl ukázat takovou strategii, kterou bychom mohli zkusit. A teďka to ukážu za Brigitu, aby to dalo udělat na Junkertownu v first pointu. Na atak. Tady jde jít buď rovnou dopředu, ale já bych zkusil spíš tohleto. A sem divenu. A teďka to zkusím natočit za Vince a za Dibu. Tak tohle to je z pohledu Vince a Divy, jak by to zhruba bylo. Tady bych ještě chvíli jakoby na začátku pušoval payload. Tak prostě jít takhle na high ground dive. Teď jsem přemýšlel ještě nad tím, kudy by mohl jít Genji, kterýho bychom tam asi mohli hrát. A ten by mohl jít jakoby přes low ground, protože tam ho je celkem špatně vidět. Tam by si ho všimli asi pravděpodobně jakoby až pozdě. Takže ten by mohl jít tady, tady chvilku počkat, a tohle dash na. Případně tady, kdyby někdo si ho všimnul, tak podle mě může klidně dát reflect teďka a pak takhle dashnout. Aby jakoby využil ten dash na to prolítnutí přes ten tým a zůstal až jakoby někde za nima. Takže spíš backline. Aby nebyl úplně ve prostředku toho týmu prostě. Takže to ještě zkusím jednou. Hazme! Yes! Takhle by šel Doomfist. Tady by možná chvíli počkal, když to může trošku pouknout, ale klidně může se jenom schovávat, protože se čeká na tu Brigitu ještě, která tam skáče na to zábradlí. A potom prostě použije ten nějak takhle. Tohle to je ještě za Sombru. A ta vlastně u ní je potřeba, aby potom až bude v té pozici, tam bude za chvíli, tak aby potom callla ten target, co hackne vlastně. To je jako dost důležitý. A ten by pak všichni teda fokusli, no. Ten, kdo bude low, tak se bude muset vrátit k tomu payloadu, nebo aspoň dropnout jakoby dolů z tý high ground, jako zpátky jakoby ke spawnu, aby ho mohla healovat ta Ana nebo Zen prostě tam. A jinak prostě to můžeme vyzkoušet někdy jako prostě na first point, jako na první útok, a potom to když tak můžeme switchnout. A když tak nezdílejte tohleto video moc, jo, aby o tom nikdo moc nevěděl, když bychom to nějak chtěli hrát.